že teďka dám od tématu ruce pryč, ale jak jsem tam slyšela to vaše miminko, tak se mi úplně chtělo brečet, protože já jsem před pár týdnama jakože potratila miminko a úplně prostě miluju děti, protože já jsem i dřív dělala v soukromé školce. Já mám vlastně i jakoby certifikát, že můžu dělat v soukromých školkách, což je super, no. Takže jako já vám přeju miminko, co jsem tam slyšela teďka, umí hezky povídat. A jinak, když se vrátím k tomu bytu, promiňte, já jsem prostě jenom blázen do dětí, mám je ráda, tak nemusíte se bát, hluk tam po 10. hodině určitě nebude. Jenom jestli třeba nevadí ráno nebo přes den, že třeba si budu pouštět hudbu, protože já natáčím na YouTube i covery, jako, jestli víte, co to je, jakoby, že přespívám jakoby nějakou písničku, chápete? Tak jestli by to nebyl problém, ale určitě nemusíte se bát, po 10. hodině bude klid. A jestli tam je recepce, tak je to super, protože jak já mám ty hejt skrze moji práci, tak oni jsou schopní, protože já musím mít na bydliště i živnost, tak oni jsou schopní chodit až k baráku otravovat ty lidi. Ono jde o to, jestli byste mi počkala, já mám výplatu z ciziny a vždycky to mám maximálně 26. na účtu. Jestli by to nebyl problém a je super, že hledáte pronájem dlouhodobě, protože já jsem mladá paní, já se budu po 9. stěhovat a jako už mám toho stěhování taky plný zuby a už se nechci znova stěhovat, protože já jsem si chtěla koupit byt, ale v dnešní době je to drahý koupit byt a na moji živnost mi bohužel banka hypotéku nedá, protože bych musela mít něco stranou našetřeno, ale to prostě nemám. Sama víte, že v dnešní době získat hypotéku není úplně jednoduchá věc.